Čau, vítám vás u dnešního videa. Než začneme, tak opět připomínám odběr na DarkTunes. Od minule přibyl jeden odběr, což není zas tak moc, mi zadáte určitě za pravdu. A můžu říct, že kanál nezůstane prázdný dlouho, kanál DarkTunes, protože už teď připravujeme první projekt, hned už jsme začali s produkcí dalšího projektu, ještě než jsme dokončili ten první. A myslím, že to bude super, bude to hlavně o fanfilmech ke Star Wars, ale budou tam nějaký i animovaný filmy, myslím, že se tam každý něco najde. Takže pokud tam ještě nemáte odběr, tak ho tam určitě dejte a teď už se pojďme podívat na dnešní téma videa. Poprvé v historii tohoto kanálu se totiž podíváme na něco jiného, než je svět Star Wars, konkrétně herní svět, a konkrétně na české vývojářské studio Amanita Design. Možná jste už o něm slyšeli, ale více pravděpodobné je, že ne, protože to není studio zase tak známé. Nicméně jeho videa jsou jejich hry jsou naprosto úžasné. Jsou na umělecký výši, prostě baví vás to, jsou to teda adventury. A dnes se podíváme na hru konkrétně Samorost, který vydali 3 díly a mimo jiné taky můžete znát jejich populární hru Machinarium. Nebo třeba nejnovější hru Creaks, taky se připravuje hra z hororového žánru, která se jmenuje Happy Game, ale dnes tady probereme Samorost 1, 2 a 3 a proč stojí za to si je koupit, anebo proč se vám to možná líbit nebude. Každopádně tohle je něco jako recenze, tyhle hry jsou docela starý, takže to není zase tak aktuální, ale i tak je myslím fajn se na ně podívat. A když už je teda fajn se na to podívat, tak se na to dnes ještě podíváme ještě v tomhle dnešním videu, abyste si tak mohli říct, jestli je fajn se na to doopravdy podívat a doopravdy za to taky zaplatit, že jo? Tady za tohle video nic neplatíte, to je zcela zdarma. Takže pojďme si to tady probrat. Začneme samozřejmě Samorost 1. Samorost 1 je v celku malinkatá hra, kterou vytvořil Jakub Dvorský na vysoké škole jako školní práci, což odůvodňuje, proč je ta hra v celku malá. A i mě překvapilo, jak byla krátká teda, ale i tak je to za mě super hra. Máte tam takový mechový koláže ze všeho možného, z kusů dřeva, já nevím, z čeho prostě, co můžete nazbírat v lese. A z toho je se skládaný takový takový miniaturní svět a vy hrajete za malého trpaslíka, který žije ve vesmíru a lítá tak po těch různých kořenových planetách a je doma, se podívá z okna, najednou vidí, že mu na dům letí asteroid, teda respektive nějaký kořen, ale je to asteroid, který by ho mohl zlikvidovat, a tak si řekne, že to zastaví, doletí na tu planetu a tam zjistí, že ukryte nějaký mechanismus, kterým to může odklonit a zachránit tu svoji planetu. Jak už jsem říkal, je to hodně krátký, zahrajete si to během pár minut, ale i tak je to fajn hra, která vás potěší a fajn zážitek z toho je. 2 už byla o poznání delší a bylo to, že na začátku mu takový týpci šlohnou psa a on letí do té továrny na nějakou podivnou planetu toho psa zachránit. A potom ho zachrání a utíkají, je to hrozně moc šťastný, utíkají z té planety, ale dojde jim palivo a ztroskotají na nějaký dalším kořenu a na tom kořenu pak řeší různý úkoly, až potom se dostane k nějakému vesmírnému taxikářovi, který ho odveze domů. 2 bych hodnotil jako každopádně lepší než 1. Jednička byla sice super, vlastně se jí nedalo nic moc vytknout, akorát byla prostě hrozně krátká. 2 se dá taky zahrát za jeden den, ale musím říct, že některé ty hlavolamy dokážou potrápit a je to fajn, grafika je samozřejmě skvělá, jako u všech těchhle z těch Amanita her.
A myslím, že je to fajn hra a že se to stojí a že i ta cena, například na Steamu, je to myslím za 3 eura, tak je přijatelná a naprosto v pořádku. Tak a když jsme v recenzi tří samorostů, tak po samorost dvojce zhodnotíme samozřejmě samorost trojku. Samorost trojka je největší ze všech samorostů. Už grafika je taková trošku jiná, protože u těch předchozích dvou samorostů se to dělalo z takových koláží, že vlastně tvůrci chodili po lesích různě, něco vyfotili, udělali z toho koláž a tady mi přijde, že to už je to tvořeno jako převážně v počítači, přesto to ale nestrácí nic, má to podobný kouzlo a prostě i když nějaký koláže tam asi budou, tak z těch koláží už převážně není a stejně je to ale super. A i samozřejmě za přijatelnou cenu za 20 euro, což na to, jak je to velký, nebo někomu to stejně bude moc možná připadat kratší, tak jsou tam ty, tak jsou to, je to na podobným prostě založeno na podobným, na podobný podstatě, že tam prostě je to adventura, trpaslíček tam lítá po různých planetách a plní úkoly a potom má takový jeden velký úkol porazit takového zlýho mnicha, respektive oživit železního rytíře, který potom porazí takového zlýho mnicha, což je vás vlastně hlavní úkol v té hře. A hra je o mnoho větší než ty předchozí dvě a je stojí na Steamu 20 euro. Což je zase přijatelná částka, naprosto v pohodě, dal bych mnohem víc za to klidně a určitě to za to stojí a všem tuhle tu hru doporučuju. Tak teď, když jsme si zhodnotili všechny tyhle ty tři hry jako samostatně, tak se pojďme podívat na návrhářské studio Amanita Design jenom krátce, protože i v průběhu videa už jsem tak nějaký detaily trochu zmiňoval. Samorost vlastně nikdy nebyl hrou, která by se měla jen tak dostat do světa. Byla to práce, kterou dělal do školy Jakub Dvorský a potom ji nějak dal na web, nějak se to chytlo a tak udělal ještě s jedním kamarádem dvojku, která se samozřejmě taky chytla a už to udělal jako prodejní hru. A potom teda v nějakým šestičleným týmu dělali tu trojku, což je samozřejmě ohromný projekt pro tři lidi, ale musím říct, že to se jim to povedlo perfektně, celý ten projekt toho samorostu. Jinak Amanita Design teď už vydává i nové hry, které nejsou samorost, co to třeba právě, jak už jsem zmínil, Machinarium nebo Kriegs, potom malé hry jako Chuchel nebo Botanicula a třeba teď se chystají vydat na podzim hru Happy Game a jinak jsou od nich i nějaké ještě starší hry, které ovšem ale už nejdou si zahrát, protože jsou udělané na nějakou stará verze, která už by teď vůbec nešla přehrát. A hudbu dělá většinou k jejím hrám Flokes, Tomáš Dvořák, což soundtrack je neodmyslitelná část tohohle, z toho, těchto z těch her, prostě ten soundtrack je tam fantastický a tomu patří prostě polovina efektu dělá podle mě jen ta hudba, protože to je opravdu skvělá. A grafika a programování, všechno to prostě ve všem funguje úplně na jedničku. A je prostě vidět, jak v té trojce, jak se hrozně posunuli, jak je ta grafika prostě už mnohem víc navýšit. Je taky vidět, že si pipali s každým detailem a prostě ta grafika celé té hry a to kouzlo celé té hry je fakt skvělý. Určitě prostě doporučuji ten samorost si zahrát a myslím, že ta cena je naprosto směšná, prostě jak je to nádherná prostě hra. Takže by si zasloužila mnohem větší cenu. Každopádně to není moje volba, to prostě takhle je. Nicméně prostě určitě doporučuji si to koupit a rozhodně tohle to není žádná reklama. Tohle to je prostě jenom recenze téhle hry a pokud jsem třeba
něco nezmínil, tak mi to napište. Jinak mi nezapomeňte psát, co byste rádi chtěli za video a co byste chtěli, abych probral klidně ze Star Wars nebo právě z Amenity Design nebo cokoliv, a já když tak to zvážím. A nezapomeňte určitě dát ten odběr na Darktoons, protože jak jsem říkal, tak chystáme velký překvapení a teď už se teda s váma loučím. Čau.